Oblast Kýň na západ od Kýského potoka nepatří k těm, které jsou tradičně obsluhovány autobusy. Zatímco zbytek Prahy v roce 2002 díky povodním zažil dopravní šok, v této oblasti se díky nim, a tedy nefunkčnosti metra B, začalo s provozem autobusů, neboť bylo nutno Bčko nějak nahradit. Původně k tomu bylo využito železniční dopravy, která poprvé po 8 letech od dob modřanské výluky, kdy místo tramvají jezdily vlaky, zajišťovala náhradní dopravu. To bylo ale jen dočasné, přestože jedna z linek, která ke Kýské železniční zastávce zajížděla, v MHD zůstala, tuto oblast už neobsluhuje. Trvale se tato oblast začala obsluhovat od prosince 2010 a tato linka v této oblasti zůstala dodnes, ačkoliv nedávno změnila číslo. Ovšem je nutno zmínit, že povodňová linka 701 zastávku Břeclavská neobsluhovala a ani linka 296. Vlastně dnešní 224 tuto zastávku neobsluhuje nějak dlouho. Tato zastávka se začala budovat někdy v červnu, možná květnu roku 2018 a do provozu se dostala až v červenci téhož roku. Lidé, kteří nemají informace z Ropidu nebo městské části, by ani neřekli, že tato zastávka má být trvalá. Právě naopak, stav i vybavení zastávky by spíš napovídali, že tato zastávka bude náhradní místo zastávky nádraží Kyje. To podporuje i blízkost železniční zastávky Praha-Kyje, která je v docházkové vzdálenosti. A stav z června se příliš nezměnil dodnes. Zastávky jsou vytvořeny z betonových panelů položených k sobě tak, aby to zhruba na ten autobus vyšlo, a označník je taky spíš provizorní na jedné tyči. Snad jediná změna je, že si příroda našla cestu, jak úsilí člověka vzdorovat. Pokud se podíváme na potenciální počet cestujících, tak nějak zvlášť využívaná být nemůže, i když pro část lidí je to nejbližší zastávka MHD, což je ale dáno uspořádáním Kyjí, kde může být pro lidi z ulice Břeclavské poněkud obtížnější dostat se na autobusovou zastávku Jiráskova čtvrť, která může být z této ulice blíž, ale pouze vzdušnou čarou. No a pokud vezmeme v potaz, že jediné zajímavé místo, kam linka jezdí, je OC Černý most a její intervaly v pracovní dny 15 až 30 minut a o víkendech hodina, může vám přijít, že pokud v blízkosti jsou zastávky Jiráskova čtvrť a nádraží Kyje, tato zastávka začne být celkem zbytečná. No a pokud se podíváme po okolí a pomineme-li frekventovanou Bromavskou, tak je to velmi klidná zastávka mezi Vilovou čtvrtí a železniční stanicí, která má v blízkosti rybník a park. To celkový obrázek vylepšuje. Ovšem nutno říct, že tato zastávka se na víc jak než 1/3, tedy 33,3 periodických procent nedostane, a to obzvlášť pokud vezmeme v úvahu linku, která ji obsluhuje.